Já jsem Zuzana Bumbová, manažerka ve společnosti Sever Game Studio. A my tady vytváříme vlastně multiplatformní hru s prvky PvP i PvE. Snažíme se to vyvíjet už vlastně kolem 3-4 let. Pořád máme hodně jakoby začáteční fázi toho vývoje, ale chceme se co nejdřív už s tím dostat ven vlastně v nějaké early access verzi. A dělá nás na tom vlastně, náš tým se skládá přibližně z 20 lidí různých profesí a zaměření. Převážně jsme tým studentů, proto vlastně ten vývoj trvá tak dlouho. Většina z nás je aplikovaných informatiků a hodně často se jednalo i o samouky a lidi z oboru, který už vlastně ve svých profesích nějakou dobu pracují nebo se už pohybují. Ve hře se vlastně dá vybírat z několika raz. Momentálně tohle je ukázka nějaký začáteční formy toho PvPčka. V základní verzi jsou tři rasy, které se liší nějakým vzhledem a schopnostmi. Později se tam dají vlastně různá kouzla, různé spely, vlastně každý si nastaví nějakou vlastní klasu tím, co ho zrovna zajímá. Máme připravených asi 70 zbraní a spelů, takže rozmanitost bude fakt superová. Potom ještě zbroje vlastně tam budou. A celkově gameplay by měl být svižnej, rychlej a akční. Tady máme základní arénku, kde vlastně je docela malá, ale potom budeme mít i více úrovňovou. I plánujeme i pro více hráčů, třeba 2v2, ale to ještě uvidíme, jak nám bude. No. Ovládání je jako celkem jednoduchý, grafika, sami vidíte, je dost simple, ale svižná. Ještě si nejsme jistí, jakoby na jaké všechny platformy to budeme portovat. Chtěli bychom asi začít hlavně tou mobilní, protože na to je nejvíc dělaná vlastně ta arénová verze. Mm-hmm. Potom pokud se nám podaří dokončit tu příběhovou část, tak tu bychom rádi vydali zejména právě na ty konzolové systémy. Rádi bychom se dostali třeba na Nintendo Switch. Jako ta mobilní aplikace, kde vlastně bude to hlavně to PvPčko, tak to už ve výsledku je skoro připravený. Tam by to mohlo být jako celkem brzy. A na tom PC právě teď řešíme tu storylinku celou a přidat vlastně další obsah. To je vlastně na počítač by to pak bylo krátký. No jako tohle hra měla původně vypadat úplně jinak, ale... Základem tam právě je ten PvP systém, který tam byl už od začátku. Bylo to o tom, že kluci se snažili najít nějakou hru na mobily, kde by se prostě mohli jenom jednoduše připojit a prostě mlátit se sebou spolu ve škole o přestávkách. To byla vlastně jakoby ta původní premisa a od té doby se díky jakoby zvýšení počtu lidí v týmu jsme mohli tu myšlenku rozvíjet dál a snažit se třeba obsáhnout i jako jiný herní prvky. Hodně často se zaměřujeme právě na ten příběh, protože ten svět byl hodně už měl jakoby nějakou svoji myšlenku, takže tu jsme chtěli jako hlavně rozvíjet, protože máme celou historii toho světa a rádi bychom to tam zakomponovali. Máme nějakou tu storylinku, máme scénáristy, který už jakoby zpracovali podle toho několik scénářů, který už jsou víceméně připravený. Máme spoustu grafických podkladů. Ono jakoby málo co se promítlo do toho dema, protože nechceme ukázat jakoby vlastně ty prvky, který by měly třeba překvapit, nebo který si chceme nechat jakoby tomu oficiálnímu vydání. Máme v hlavě spoustu, nebo i na papíře máme spoustu různých příběhů. Takže... Ale ještě jsme se asi nerozhodli, jestli to bude... Tam vlastně příběhy stojí hlavně na animování. Jo. Ale rádi bychom se napřed zaměřili na ten vlastně player versus player mode, protože v
víceméně to ty lidi baví nejvíc, jo, je to takový, je to svižný a je to na to přímo dělaný, ale rádi bychom vyprávěli nějakým způsobem i příběh toho světa. Access verze by měla být k dispozici už tento pacient.